Dobrý den, vítám vás u dnešního rozhovoru. Mé pozvání přijal pan profesor Vojtěchovský, významný český vysokoškolský pedagog, fotograf a publicista. Seznámí nás se svojí knihou o historii Škoda Auto. Dozvíme se, jak se s dobou mění fotografie a jak její tvorbu ovlivňuje současný technologický svět. Pane profesore, dobrý den, vítám vás. Dobrý den. Pane profesore, vy jste vystudoval Filmovou a televizní akademii muzických umění v Praze. Co vás přivedlo na myšlenku studovat právě fotografii? No, to je takový, já to občas vyprávím amatérům a vypadá to, jako, že jsem si to vymyslel, co vám teď řeknu. Ale já jsem, bylo 14 let, my jsme bydleli s rodiči v tom městě, které později proslavili Listý hliník tím, že se tam odstěhoval. A tam jsem viděl výstavu místních rodáků, výtvarníků, umělců a mezi nimi byl jeden fotograf, pan Jindřich Brok. Ten celý život fotografoval české sklo, fotografoval úplně úžasně. A já v těch 14 letech už jsem byl amatér, trochu jsem jako fotografoval tak jako běžně to, co tak amatéři dělají. A když jsem viděl ty jeho fotografie, tak jsem si prostě řekl, že budu fotografem. Vzpomenete si, pane profesore, na nějaký nejsilnější zážitek z vaší profesionální dráhy nebo i při studiu? No tak já mám určitě dva zážitky. Jeden byl, to jsem byl ještě učedník, učil jsem se v komunálu Humpolci ve fotoslužbě a dostal jsem za úkol vyfotografovat pohřeb. Bylo mi 15 let asi a fotografoval jsem pohřeb, ale to, na tom by nebylo nic zvláštního, to se prostě dá zvládnout, ale požadavek zněl, abych vyfotografoval toho neboštíka v márnici v rakvi, v otevřené rakvi, samozřejmě, jak jinak. A to bylo hrozný, protože byl jsem tam sám, klepal jsem se, v životě poprvé vůbec jsem byl v márnici, klepal jsem se, prostě nohy se mi třásly, ruce se mi třásly. Teď jsem si musel vylézt na nějakou takovou vrtající židličku, vylezl jsem si nahoru a teď jsem takhle dolů sklonil aparát a to byly takový starý blesky, který měl takový obrovský paraboly, které rozptilovaly to světlo a ta parabola mi spadla z toho blesku a spadla na toho neboštíka. No krve by se ve mně nedořezal, absolutně ne. Ale nakonec jsem pak dostal 25 korun, což byla jako víc než polovina mého měsíčního platu tehdejšího, takže to byla nádherná odměna. Tak to byl první zážitek a druhý byl, to jsem byl se skupinou Scars někdy v roce 75 v Iránu. Dělali jsme tam pásmo pro to perské císařství, to byl takový památník 2000 letého trvání perského císařství. Tam jsme fotografovali z helikoptér. A my jsme střídali dva formáty aparátu, střední formát a malý formát a fotografovali jsme z helikoptér, které nebyly úplně udělané na fotografování, takže se musel otevřít dveře, člověk se musel naklonit a fotografovat takhle. Tak já jsem nějak měnil ten kinofilmový za ten středoformát a od toho jsem se musel odpoutat a to mi přišlo do sluchátek, dělej, už nalítáváme, takže já jsem popat aparát, vyklonil jsem se a fotografoval. A když jsem to dofotografoval, tak jsem zjistil, že jsem nebyl připoutaný celou dobu. Tak to byl skutečně velký zážitek, pak už jsem tam seděl a takhle jsem se jenom klepal a čekal jsem, co se ještě stane, už jsem nevyfotografoval. Zmínil jste, že už v 15 letech jste měl takovýto negativní zážitek, dalo by se říci, ani ten vás neodradil od studia? Absolutně ne, to vůbec ne, to byla epizoda, bylo to jako zpětně už se tomu jenom směju a tehdy mě to nemohlo odradit, já jsem prostě chtěl být fotografem a možná taky v tom bylo trochu to, že ten pan Brok, se kterým jsem tehdy měl tu čest, že jsem s ním mohl trochu fotografovat, když byl v Humpolci, tak on byl na volné noze, to se mi strašně zalíbilo. Vy jste, pane profesore, před chvilkou zmínil Spojené státy, kde jste pobýval a přednášel na univerzitě ve Washingtonu. Jste schopen říci, jakým způsobem se liší přístup tamnějších studentů oproti tomu přístupu, který mají čeští studenti ke studiu? No tak já si myslím, že ten rozdíl tady je, ale není to zase tak velký rozdíl, protože ještě bychom se museli bavit o jak si studium třeba na státních školách a na soukromých školách, které jsou placené, kde samozřejmě ten student je motivován už třeba tím, že si na to studium musí někde trochu vydělat. Takže ten zájem se pro mě je. V zásadě Američani jsou věcní, i když v tom Washingtonu, kde já jsem byl, musím říct, že je to bylo tak jako 50-60% stejně cizinců, lidí, kteří přijeli studovat do Ameriky, ale by byli z nejrůznějších okolních států, z Jižní Ameriky a tak dále. Zkrátka dobře, ti studenti jsou
na sebe náročnější, jsou schopní tomu velice moc obětovat, chtějí hodně po pedagogovi, samozřejmě jsou takový jako... Oni chtějí být spravedlivě hodnoceni, ale když je pak třeba to roční nebo semestrální uzávěrka, kdy hodnotí studenti pedagogy, tak 14 dní před koncem semestru a teprve potom přijdou pedagogové na řadu a hodnotí studenty zase zpětně. Tak v tom studentském hodnocení pedagog, aby obstál, tak je opravdu hodně dobrý. Ale když je třeba přísný, nepříjemný, ale ti studenti poznají, že jim chce něco dát a že z nich chce něco dostat, tak to vezmou a spravedlivě vás jako ohodnotí. Přesuňme se nyní, pane profesore, ke knize o historii Škoda Auto, která byla vydána primárně pro Muzeum automobilů v Mladé Boleslavi. Jak kniha vznikala? Kdo se na její tvorbě podílel? Před těmi 10 lety oni na nás vybafli a musím říct, že tehdy to německé vedení Škodovky bylo velice orientované. Oni řekli, podívejte se, my nechceme nějaké technické fotografie, my chceme fotografie z toho prostředí muzea. A to vůbec není legrace, protože auta se fotografují v obrovských halách, potřebují obrovské světelné zdroje. Prostě, aby to vypadalo profesionálně dobře, musí to být všechno jaksi mamutí trošku. A tohle najednou nešlo. Takže my jsme to neměli a hlavně oni to chtěli v prostředí muzea. Takže my jsme neměli tu techniku a nebylo to prostředí, prostě to nedovolilo dělat nějaké velké záběry, takže jsme se museli přeorientovat k něčemu. Tehdy jsme to obcházeli detaily a takými jako náladami a prostě jsme se z toho vylhali, česky řečeno, vylhali. Nedá se to jinak říct. Jenomže po těch 10 letech oni byli chytřejší a řekli, víte, a oni ti naši milovníci aut nechtějí ty detaily. Ono se jim to třeba líbí, ale ono jim to neřekne to o tom autu, to celé. To je potřeba prostě s tím něco udělat. Tehdy jsem vymyslel jakousi pohybovou techniku, to znamená, my jsme postavili auto na místo v té expozici a aparát stál napevno, auto napevno a teď jsme postupně světlem, malými světelnými zdroji to auto obcházeli ze všech stran a dávali do sebe ty expozice. Pane profesore, blíží se nám Vánoce a s přicházející vánoční atmosférou se vás nemohu nezeptat na to, jak vy trávíte vánoční svátky. Pro mě Vánoce mají úžasné kouzlo, ale začínají knihořadama. To asi nevíte, co to je. Knihořady, to je to, že po roce od minulého adventu jdu a vytahuju všechny knihy z knihovny postupně a každou jednotlivě osaju vysavačem a dám na místo. Ale taky občas ji vemu a odnesu ji k posteli, protože si řeknu, tu si přečtu. Ale to znamená, že musím od té postele nějakou odnést, protože tu jsem tam přinesl v loni a neměl jsem na ní celý rok čas, tak ta hromada by byla veliká a mohla by mě zabít třeba. Takže takhle to jsou knihořady. A když je nemůžu dělat, tak jsem z toho nervózní, já knihy miluji. A tohle je taková, je to vlastně ta první příprava na to, co o Vánoci chci dělat, že si vemu nějaké starší knihy po otci, po dědečkovi a čtu si v nich, protože Vánoce jsou takovými opravdu něžnými svátky, které si člověk má nějak prožít. My si je snažíme prožít tím, že se vracíme k něčemu, co jsme a hodnotíme zpětně, co jsme udělali, co jsme neudělali, kde jsme nějakým způsobem možná, ne určitě, jaksi zpronevěřili tomu, co jsme si říkali, že budeme dělat a v čem chceme žít. Zkrátka dobře, je to období, kdyby se člověk měl, on by se měl vůbec, nejenom o Vánocích, ale třeba o Velikonocích, každou neděli znova zamyslet nad tím, co dělá, jak se pohybuje, jako jak by básník řekl, od kole k hrobu. Ale tohle od těch Vánocích dostal úplně jiný rozměr. Je to prostě to období, kdy člověk by opravdu měl vypnout a čím jsme starší, tím vlastně se nám to začíná jako lépe dařit. Na úplný závěr, je něco, co byste rád popřál divákům do nového roku? To je závažné. No to jste teda... Přemýšlel jsem, na co se mě budete ptát, ale tohle mě nenapadlo. No já si myslím, že by bylo dobré, kdyby se nám v tom nadcházejícím roce podařilo dosáhnout toho, o čem jsme sněli dlouhá léta a pak řekněme na konci 80. let,
se nám zdálo, že by to tak mohlo být a měli jsme ten pocit, že ta země, ve které žijeme a kterou máme rádi a ze které jsme neutekli, když mnozí utíkali, protože to tu nemohli vydržet a já to chápu, tak my jsme neutíkali a najednou se nám zdálo, že by to mohlo být dobré. Dokonce byly momenty, že jsem byl hrdý na to, že jsme Češi. Přesně si pamatuju na to vystoupení pana prezidenta Havla v Kapitolu ve Washingtonu a já měl pocit, že jsem rád, že jsem Čech. A tak bych přál asi všem Čechům, Moravanům a Slezanům, abychom byli rádi, že jsme Češi, Moravani a Slezani i v tom dalším roce, nebo víc, daleko víc, než v těch letech nedávno minulých a v tom roce odcházejícím. Já vám, pane profesore, moc děkuji za váš čas a přeji vám všechno nejlepší do nového roku a příjemné prožití vánočních svátků. Vám, divákům, přeji také příjemné prožití vánočních svátků, vše nejlepší do nového roku a v novém roce na viděnou. To se